Nazdárek lidi, jsem tady s novou sérií ze hry Might and Magic 7. Psali jste si o to, máte to mít. Tak, jsem tady hned na začátečnické lokaci na ostrově Emeraldovém, takže na Emeraldovém ostrově, abych mluvil trošku víc česky. Tak, pojďme se podívat. Co tady mám za partu? Mám tady goblina, který je rytíř. Jako základní skilly jsem mu zvolil meč, luk, štít a koženou zbroj. Takový úplný základ pro každého válečníka. Pak tady mám čaka, který je lučišník, takže má samozřejmě luk. Má taky kopí, protože jsem přemýšlel, že mu dám meč, ale ten se může naučit maximálně na úroveň teda experta. Kopí může až do mistra, ale ten meč ho třeba naučíme někdy posléze. Ze základu má už vzdušnou magii a dal jsem mu ještě perception, což je nějaké to vnímání, nebo nějak tak česky. A to může mít až Grandmaster po povýšení, takže to se bude rozhodně hodit. A tady mám trpaslici Selenu, která je klerik, takže ta už ze základu zná palcáty, zná magii těla, magii duše a obchodovat bude umět, bude to náš obchodník. No a je tady elfka jménem Kerry, která je mák, respektive sorcerer, takže nějaký jenom čaroděj zatím. Takže ta umí používat hole, umí identifikovat věci a umí magii ohně a magii vzduchu. Tak, tady si zrovna vypnu nápovědu, protože vím, o co tady půjde. Jistě těm pozornějším z vás neuniklo, že vlastně tenhle ten díl, vlastně začátek Might and Magic 7 už jsem točil. Je to proto, že jsem to původně chtěl dělat v live streamech, ale nakonec jsem se rozhodl, že to budu točit takhle offline, respektive no, offline je asi ten nejlepší výraz, žádné live streamy. A tím pádem jsem se rozhodl, že i tenhle ten první díl přetočím. Už jenom proto, že v tom původním jsem tady neměl lučišníka, ale zloděje, takže to je první vlastně věc. Druhá věc je technického rázu. His Grace, Lord Markham, Duke of the Western Lowlands. A to, že minule jsem strašně nadával na to, že se mě seká zvuk v té hře, vyřešilo to, že jsem si tu hru sehnal z Gogu. Link dám nejspíš do popisku videa, ale jsem na to línej, takže možná taky ne. A teď už je ten zvuk v pohodě, hlavně ta hudba šla vypnout, budu hrát bez hudby. Pokud byste tu hudbu jo moc chtěli, tak napište do komentáře, že chcete hudbu, já ji zapnu. Ale mně přijde osobně celkem rušivá. Tak, tady si vezmeme odolnost proti ohni, bude se to za chvíli hodit. Jinak, o co tady vlastně jde? No, teď tady máme za úkol, respektive, a tak tady jsem fail nul, protože tady tyhle ty ohníčky jsou, jo. Jsou vždycky nějaká výzva, kde třeba tohle, jak je napsané personality, osobnost. A pokud máte dostatečně velkou osobnost, tak vám to dá nějaký prostě bonus nebo nějakou odměnu. Pokud nemáte, tak prostě fail, jako se mně stalo teď. Tak tady na kopci ještě jeden, tady tenhle ten pedestal, ten tady začarovává Den bohů, což znamená, že se mě tady zvýšily všechny staty. No ale vlastně o co tady jde, takže objevili jsme se tady na smaragdovém, jo, Emerald bude asi smaragd, ostrově. A máme vlastně tady úkoly, máme sehnat červený lektvar, seashell je lastura, longbow je dlouhý luk, toto je dlaždice, nějaký hudební nástroj a klobouk. A tím vyhrajeme soutěž o vládu v panství, no, vládu nad hradem a panstvím v Harmondale, což, jak potom časem zjistíme, není až tak super výhra. Ale necháme se překvapit.
I když teď jsem to vlastně řekl, že... No, a ještě tady jsme si vzali vlastně, když jsem povídal o těch technických problémech, tak jsme si vzali ještě jeden úkol najít ztracené soutěžící, kteří soutěžili, ale už prostě se nevrátili. A teď tady stojíme před takovou jeskyní, když se podíváme z boku. To vypadá trošku jako hlava. Taká jako dračí hlava. No a tady vidíme, že vstupujeme do dračí jeskyně. Kde tady toho draka můžeme vlastně... A, klasická trpaslice, jestli tady není nějaký zlato. No a kromě draka tady máme i lebku toho soutěžícího a tady je právě ten jejich štít, který máme donést jako důkaz o tom, že jsme je teda našli. To, proč se ho nehýbe, je to, že držím pravé tlačítko myši, ho někdy opustím. Ten drak se samozřejmě začne hýbat. Tak, kromě draka jsou tady ještě krysy. Ten drak samozřejmě jde primárně po těch krysách, krysy jdou po mně. Hlavně je tady aspoň trocha nějakého lootu. No, teď jsem se tady trošku sekl. Musíme dát ještě tady jedno kolečko. Tak. Taková rychlá probíhačka, draka zabíjet nebudu, protože na toho fakt na levelu 1 nemám. No, ten zvuk se přece jenom trošku seká, ale... Sorry, can't help. No, takže... To je ten důvod, proč jsem si dával identifikaci věcí, abych tady ty začáteční věci... mohl zkusit aspoň identifikovat, aspoň něco, co půjde. Stejně to nejde, budu potřebovat víc bodíků do toho. No, tady jsme našli nějaký deníkový záznam. No, je to od těch soutěžících a píšou tady, že potkali divného muže jménem Malvik a jeho nabídka byla divná, že nám nabídne jakou hůlku čarovnou za budoucí, že se ho v budoucnu vybere nebo něco tak. Nechci si mě to úplně doslovně překládat. No a takže nás víceméně akorát varují před tady nějakým chlápkem jménem Malvik. Tak svědky tady bude nosit Chuck. No nicméně tím pádem máme aspoň jeden úkol hotový. Vyběhneme tady do kopce. Bum. Se to jako nic nedělá, ale ten efekt je pěkný. No. Takže pojďme už odevzdávat některé věci. Tady máme longbow. Máme červený lektvar, ten si tady takhle rychle namícháme. Máme ten štít. No. A teď můžeme jít tady do můžeme tady jít do téhleté trubky, která vede do starého chrámu měsíce, nebo jak tak. Ew. What's that smell? A podle tady vyjádření naší elfice, tady něco smrdí. My si na to budeme dávat pozor. Tak, tady se podíváme, co vlastně všechno umím, neumím. Tady si nastavíme jako rychlé kouzlo léčení. Tady si nastavíme jako rychlé kouzlo. Firebolt. Yes. Tak. Čarodějovo oko máme začarované už od lučišníka, protože magii vzduchu umí taky. Tak a díky vlastně čarodějovo oku vidíme na minimapě tady v rožku nepřátelé. Tak teď co jsem vlastně udělal je tahový režim, který funguje v boji. Teď když vlastně ta pěst je takhle jako, takhle ta ruka v pěst, tak já se můžu o kousek hýbat. Pokud jsou tam ty hodiny, táhne nepřítel a takhle jako roztažená ta ruka znamená, že můžu útočit. To dělám jednoduše pomocí kláves A jako atak, anebo S jako spell. Vidíte dokonce krev tady je, strašně jako krvavá hra. Já se ještě takhle podívám do kontrolu smut.
Jo, tady je to všechno. V pohodě. Tak a tady vidíme blika červeně zeď, což znamená, že za ní, to je právě ta dovednost toho vnímání, že tady je něco divného. A co tam máme? Máme tam... Máme tam truhlu. Tak, takhle to nějak rozdělíme. Tak a pokračujeme dál. Tak tady tahle místnost je v pohodě. Tam se hýbe něco červeného nahoře. Jsou to zase krysy. Takhle počíháme za rožkem. Krysy nejsou samozřejmě žádný těžký protivník. Kudy zrovna není úplně hodně, což tady jich není. Jinak většina protivníků jsou, no, asi všichni protivníci jsou tady v nějakých třech variantách. Tady krysy jsou třeba jako Giant Red, což je úplně ta nejslabší. Pak je tady Fire Red, to je myslím ta... Nevím, jestli druhá nebo třetí nejsilnější, nicméně střílí poměrně nepříjemný firebolty. No a nám tady pod úderem omdlela čarodějka, takže začarujeme léčení. No, je to tím, že ještě nemá brnění, ono... Není to jak v Might & Magic 6, kde prostě na začátku můžete použít ten... v uvozovkách cheat. Vy se dostanete do toho tajného dungeonu, kde se naekvipujete, no. To bych mluvil česky, tak vybavíte. Já se tady preventivně uložím. Jak můžete vidět, používám strašně převratné názvy souborů, jako game a podobně. No, aspoň, že nablízko, jo. Tady máme nového protivníka, pavouky. Vypadají podle mě mnohem líp než v šestce, tam byly takový strašně nevýrazní. Došlo nám čarodějovo oko. Došla nám pochodeň. Ano, přesně jak říká, that's too easy, bylo to strašně lehký. Protože přeci jenom je takový ten tutoriálový začátek, který právě třeba všechce chybí. Když lokace nového Sorpegalu je taky poměrně easy. That's too easy. A tohle je opravdu too easy. A vydat, tak tady ještě Lightning Red, takže... Ale fakt nevím, která je, která je. Která je ta jako lehčí, která ta těžší. Ah, but a scratch. Ew! It doesn't even hurt. That's too easy. It's just a cut. That's too easy. Tím bychom tady měli vybité tyhle ty protivníky. Ještě tam jsou nějací dva netopejíři. Tady vidíme třeba Inferno. Zase taková jako vylepšená varianta toho obyčejného. Když je to Inferno bat, tak na něho asi moc. Ohnivé koule, jasně jako. Mohla učit mluvit. Hněvé kouzla působit nebudou. Tady vidíme jako jednu z klasických pastí, kdy ze zdi vylítává takhle nějak kouzlo. Tady se samozřejmě přes dveře dostaneme, musíme tady stisknout tlačítko, což taky tady bývá často. Tady vidíme přátelské stráže. Kdo hrál Might & Magic 3, tak je zná, protože to byla jedna z jednotek u hradu s názvem Castle. A tady nejkrásnější potěšení, co může být. Co může být na různých RPGčkách, je vždycky vyrabovat takhle nějaké truhly. To je fakt super elfka, když nepozná, že to jsou boty.
boty. That's it. Nějaké krystalky, ty jsou drahý většinou. Let's leave it behind. Tak a tady máme další soutěžní věc a to klobouk. That's it. Takže pomalu postupujeme vpřed tady tím Let's leave it v soutěži. Behind. That's it. That's it. No, hledám si nějaké kroužkové brnění. I don't know. Trošku lepší dýka. Well, that's it. Šavle, kterou doufám, že nebudu muset házet. Ne, samozřejmě to není vrhací šavle. Jak má člověk většinou, když se vrací z nějaké oslavy společensky unaven nad přijatelnou míru. Tak, teď. Takže jsme šli tady na druhou stranu. Tady je knihovna, kterou když proklikám pomocí mezerníku, tak z ní lezou různé svitky. Samozřejmě, že mě se tady... Takže tady klikám nejenom na knihovnu, ale i na ty stráže, tak oni tady říkají, abych si dával pozor. No, něco takového. Ale díky zase Lučišníkovi tady vidíme, že tady je zase nějaká tajná něco a je to takhle stěna odsouvací. Menší krysí masakr. Jsou tady opět další knihovny. Teď dokonce nějaké knížky s tama padly, tady je takovej pultík, ale ten nic nedělá a podstatný je, že tady máme dlaždici. Takže máme další předmět do soutěže, tak. Kudia, když to nelivestreamu a natáčím to takhle jako offline, tak bych si aspoň mohl rozmyslet, co budu říkat. A ne to takhle vymýšlet. No potom... Tady jsou nějací nepřátelé. Jo, vedu, že už jsou na mapce. Jsou to naši oblíbení pavouci. Teda naši, no, moji moc ne. Trošku kouzlili. No a už... Už jsme z nich otrávení. To byli skoro všichni. Tak samozřejmě, že nebyli. Tak, takhle používám kromě tlačítka A i tlačítko S, které právě čaruje ty přednastavený kouzla. No. Naštěstí jsme parta hrdinů, takže jsme to dali být. Tady dvě, už máme dva členy bezvědomí, ale za tu truhlu s nějakým lootem to stálo. Teda lootem, no samozřejmě, po česky kořistí. Nevím, jestli chcete, abych vám říkal třeba, co je tady v tomhle díle jiného oproti šestce, nevím, jestli jste tu sérii viděli nebo ne. Takže vyjádřete se do komentářů, jestli chcete, abych říkal takové věci, jako že třeba změny v alchymii nebo ve skillech a tak. Pokud nechcete, tak se taky samozřejmě vyjádřete, abych to potom neříkal třeba zbytečně. Pokud to nechcete, pokud to chcete, tak samozřejmě se taky vyjádřete, protože potom to budu samozřejmě říkat na těch patřičných místech. No, tady jsem byl teď tady v tom léčitelském stanu, kde jsem se prostě za 10 zlatých oléčil, nebo prostě ozdravil jsem si partu. Začaruju čarodějovo oko, že teď jdu pro vás takovou fintu, abych, byť mě to bude stát asi nějaké zkušenosti, které bych jinak mohl získat. Tak tady za městem jsou vlášky.
Tady můžeme vidět, jsem ji tak jako naklikl, ona i na tom moje monitoru je tak zhruba velikostí 3 pixelů. 3 pixelů. Jo, ale tohle jsou vášky. A hlídají takový malý baráček, který bych... Do kterého bych rád šel, takže je potřebuji odlákat. A nejenom to, do soutěže potřebuji i hudební nástroj. Který má taková jedna ženská u přístavu. A tam měl samozřejmě ráda prodá za nějaký peníze. Ale vzhledem k tomu, že já nechci utrácet, tak k ní chci nalákat ty vášky, aby ji zabili a já si to pak jenom vezmu. Trošku problémy tady dělali ty stráže. Samozřejmě ty vášky jsou agresivní, takže jdou i po lidech. Což já za to nemůžu, za to můžou oni. A takhle to i funguje. Squire. No musím tady najít nějakou tu... ženštinu, která teda... No tady Alicia de Bard. Jo, tady... Greetings and salutations. No, že ta loutna stojí teda 500. Takže já si takhle někde sem stoupnu. Tam už jsou vášky. Tak. A Alicia už je mrtvá. Akorát teď by to chtělo najít nějakého strážného, aby se vyřídil se zbytkem těch vážek. No, takhle ty strážné můžu dokonce léčit. Byť ne o moc, ale aspoň trošku to tu výhodu oproti těm vážkám poskytuje. Samozřejmě já nechci, aby teď zemřel, protože to, co jsem chtěl, už mám splněný. A samozřejmě potřebuji odlákat i ten zbytek vážek. Takže takhle za rožkem mu budu dělat support. A jak mám jenom začátečnické skilly, tak je to čarodějné oko vydrží jenom minutu, teda minutu, ne, fakt jako, asi si dám nějaké pravidlo, že nesmím točit videa poměrně večer. Ne minutu samozřejmě, ale vydrží hodinu herního času, což úplně přesně nevím, kolik to je našeho času, ale... Mám takový pocit, že jedna herní minuta je 6 sekund reálného času, nebo jedna sekunda, nevím, úplně si to nepamatuju, hledat se mě to nechce, nebo nechce, no, tak mohl bych si to najít, ale v konce zhruba vím i kde, ale... Tady můžeme vidět, že už máme loutnu, můžeme si na ní takhle zahrát. Tak, samozřejmě, že no, úplně normálně bychom ty vášky takhle nedávali, je to způsobené tím, že jsme si na tom kopci vzali ten... Den bohů, který stále ještě máme, ještě 18 hodin. No, takhle jako úplně one hitovat tady, byť i ty základní potvory, úplně to jako moc dobře nejde. A naštěstí tvůrci byli takhle milosrdní, že nám tady tu podporu dali. Tak dneska v každém trošku slušnějším MMOčku máte ze začátku nějakou noob podporu. A vydat, tady jsme našli i tu hůlku. Což to znamená, že tady ta mrtvola, kterou jsem před chvílí vzal, byl právě ten týpek, o kterém jste tam zmiňovali v tom dopise. Jméno si moc už jako nepamatuju. Jo, Malvik. Jsem se prostě pamatovat si jména. No, tady jsou tři takový celkem nabušení strážci. Jakože jsou silní. Takže když postupně ty vášky k ním budem lákat, tak oni si s nima poradí.
Dobře, já nejspíš poradím i já takhle. Což by bylo lepší, protože za ně samozřejmě budu mít zkušenosti. Tady by bylo úplně super tam naběhnout, hodit tam nějaký plošňák. Že o plošňácích si budu moct ještě nechat dlouho vzdát. Nebo dlouho, no. Nějakou dobu určitě. Protože právě jedna ze změn je, že se můžete naučit kouzla, které jsou vlastně tady rozdělené do úrovní, stejně jak jde skill. Ne jak v šestce, kde prostě na první úrovni jste mohli, já nevím, najít kouzlo úplně nejlepší z té dané školy. A naučit se ho. Byť potom z toho samozřejmě čarovali strašně slabý. Tak tady prostě nemůžete se naučit lepší kouzlo, než máte kdyby úroveň skillu. No, což je to prostě normální expert, mistr a velemistr. No, takže i kdybych tady, já nevím, čistě náhodou si tady načítoval knížku na, já nevím, Town Portal, tak stejně by mě to bylo na prd, protože bych se ho nemohl naučit. That's too easy. That's too easy. Takhle mapa se dá přizumovat. A tak teď už bych Ačko mačkat nemusel, protože bych mohl taky seknout do toho strážného a to bych byl jenom velmi nerad, protože by se samozřejmě vrhli na mě. A to bych úplně jako nedal takhle jednoduše jak ty vášky. Což i takovýhle fail jsem teď, no vlastně dneska viděl, kdy jeden takový let's player, jméno si nepamatuju. No, prostě já a jména, to nejde dohromady. Tak hrál Might and Magic 6. Asi, protože on je celkem jako sledovaný, jo, když má, já nevím, snad, no prostě v řádu desítek tisíc odběratelů na Twitchi. Tak, dělal si partu, dělal si asi hodinu, protože ptal lidí jako, jo, jestli někdo nechce teda jako být, tak samozřejmě všichni chtěli, tak museli nejdřív nějak jako vybrat. No, potom teda jako přemýšlel strašně dlouho, co si dá za skilly, jaké si dá vlastnosti a tak dál. No nicméně, když tohle udělal, tak se objevil v novém Sorpedalu, což je pro ty, co nehráli nebo neviděli Let's Play z Might and Magic 6, například můj Let's Play z Might and Magic 6, tak je to ta začátečnická lokace. A tak se tam objevil, udělal pár kroků, něco jako řekl takhle. A novina, tady máme seashell. No nicméně, udělal teda pár kroků. Něco tam teda jako udělal, řekl tohle, no a pak se uklikl a zabil vesničanku. Tím pádem se na něho vrhla celá vesnice a skončilo to tím, že si dělal znova partu, protože se ho předtím neuložil. To je ten důvod, proč já, když jsem to zapl, tak první, co jsem si tu hru uložil, abych tu partu nemusel zase klikat znova. Byť to není až zase taková otrava, jde to udělat poměrně rychle, tak přece jenom je to zbytečný, když to můžete jednoduše načíst, pokud máte save. Tak, tímhletím bychom měli projít tý Smaragdový ostrov. Mám takový pocit, že máme všechno, takže to jdem odevzdat. Případně zjistíme, co ještě nemáme, na co jsem zapomněl. Přeci jenom tohle, když jsem to hrál v tom livestreamu, tak to už je poměrně dávno. Pěkně ty vášky tady tu vesničku vyhladily, zůstaly tady tři lidi a čtyři strážní. Super, tohle mám vždycky rád, že to stihnu oběhat tak, že vždycky přijdu o pár minut později. Nevadí, zajdeme do taverny. Za
Dva zlatý si tady pronajmeme pokoj a projíbíme se do krásného mlžného rána. No, tak na tím oceánem to vypadá divně, ale takhle nad těma horama to celkem jde. Přece jenom není to nejnovější hra úplně. Tak, tady si vybereme 1000 zlatých za to, že jsme našli ty ztracené, jako ztracené účastníky. Na, vida, máme všech 6 věcí. Můžeme tady oznámit, že teda jsme pány Harmondale, tady se nám to dokonce snad, ano, vyhráli jsme Scavenger Hunt na Emeraldovém ostrově. Tady to máme v odměnách, no. No, odměnách, to bylo asi to nejlepší označení. Ještě než ale odjedem, tak se tady podíváme do obchodů. Protože to je ta změna, kterých jsem teda se rozhodněte, jestli je mám říkat nebo ne. Nějak takhle jako víc. Že skilly se neučí už v různých gildách, ale učí se přímo v obchodech. No, tady nemůže nabídnout nic, tady leather. Nicméně tady naučíme ho, naučíme mága leather, jako koženou zbroj. Tady co je podstatný, tak tady se dá naučit luk. Potom bychom museli se táhnout až k elfům a jo, tady se můžeme zrovna naučit i ten meč. A podstatný je, že tady jsou i školy magie, mám takový pocit. Jo, tady si můžeme koupit členství, což je dobrá věc. No, když už jsme teda tady. Tady z toho nic snad nechceme. Uhýbání neboli dodging je sice dobré, ale nefunguje, když na sobě máte brnění, mám takový pocit. Tady můžeme koupit meditace, ale ta je drahá. Že tu kupovat nebudem, ta jenom víceméně zvyšuje. No, to je jedno. Koupíme learning, komu to půjde. Alchymii potom taky koupíme, ale krapenám docházejí peníze. Se ještě tady podívám. Jako ty meditačka. Teď se dá koupit opravování věcí, to samozřejmě taky budu potřebovat. Tady bude. Jo, tady se můžu naučit learning a fire magic. Ale to zatím ne. Teď bychom spíš potřebovali se vycvičit. Protože určitě dosáhneme na úroveň 2. Jasně. No, co na úroveň 2? Dokonce až na úroveň 5 nebo 4. Že uvidíme, kolik to bude stát peněz a mohl bych si teda. No, a na další už nemám. Nicméně podstatné je, že se tady můžu naučit identifikaci nebo dát si 4 bodíky do jeden, abych. Ono to nebyly 4 bodíky, ale to bylo víc bodíků, protože to stojí, takhle to ukážu třeba na tom obchodování, když potřebuji z jedničky na dvojku stojí 2 body, ze dvojky na trojku stojí 3 body a tak dále a tak dále. Nicméně podstatný je, že už tady mám identifikaci věcí. Takže to. No, měl jsem tady nějaké lepší to kožené brnění, neměl. Takže si tady můžu třeba zjistit, že to jsou boty. Tyhle ne, ty ještě nevím, že to jsou boty. Můžu se podívat, že tohle je plášť. Tohle je štít a tak dále. Prostě poidentifikovat si ty. To kopí je trošku lepší než to, co má. You'll have to get rid of something. Problém s místem v inventáři. That's it. Vlastně, tenhle štít a tenhle, oba dva jsou +6. Tenhle je malej, tenhle je velký. No, tak mu dáme velký štít, protože je to velký goblin.
No a půjdeme teda prodat všechny tady ty krámy, co se mě shromáždili. Pořádek si v tom dělat asi nebudu, protože stejně za chvíli bych v tom ten pořádek zase už neměl, znám se. No, takže nejdřív půjdeme vlastně sem, což by měly být. Jo, tady se koupují jenom lektvary. A vlastně recepty na lektvary. Beats the heck out. Taky by to mohlo v tom inventáři zobrazovat, co není identifikovaný. Let's leave it behind. No. Potom je tady obchod, který se zabývá magickými předměty, což v šestce to byl dohromady jeden obchod. Ne, to je Fire Guild, to je samozřejmě tady. Can I help you with anything? Naštěstí tady jde to, co v šestce nešlo, že můžu. Člověk může přepínat si mezi těma postavama a identifikovat si to i takhle v obchodě. Že nemusí z toho obchodu vylézt a tady ty jednorázové svitky poprodávám taky. No samozřejmě, že bych tohle třeba jako není dobrý dělat. Well, I can't do everything. Protože samozřejmě, že máte označený sell jako prodávání, tak to prodáte a ne, že to přehážete do inventáře. You're going to have to get rid of something first. Když máte takhle věc a zmáčknete číslo, tak to hodíte do inventáře tomu, které číslo se zmáčkne, prostě 1, 2, 3, 4, klasicky. Tak, to by byly snad všechny magické věci. Prodáváme ještě ty, řekněme, zbraně a zbroje. Co si teda nechám, bude tenhle ten štít, protože ten se potom naučím používat tady u klerika, takže kleričky, kněžky, no, to musí ještě vymyslet, jak jí nejlíp říkat. Luk si vlastně taky můžu nechat zrovna, takhle zbroj si taky nechám, protože tu se taky naučím tady u těchhle těch dvou. Tenhle štít můžu prodat, tohle můžu prodat. Tak, akorát tohle chci nechat. A to, co jsem říkal o tom přepínání věcí v inventáři, samozřejmě si to nepamatuju, protože mám nejvíc nahrátou tu šestku a tam to prostě nešlo, že jsem zvyklý vždycky vypadnout z obchodu. Tak, a chtěl jsem se naučit teda learning i tady. Welcome to the Air Guild. Tady jsem se chtěl naučit tu alchemku. Identifikaci monster se učit nebudu zatím. Možná někdy příště. Tady se naučím opravování věcí. Doufám teda, že v tom může být, jo, může v tom být Grandmaster. Tady si zlepšíme meč. Tady luk, protože zatím tak nějak odpovídá těm povoláním. Tak tady zbytek těch magií se naučím až potom na hradě Harmondale. Tam jsou na to gildy taky. Nasponovali další vášky. A můžete vidět, že už to tak snadno nejde, jak mě došel ten den bohů. Ale tím, jak už jsem na úrovni 4, tak to pořád ještě celkem jde. Tak
Tamhle na tu hodně vzadu už asi nedostřelím. Co jsem neřekl je, že... A ty kašlu. Co jsem neřekl je, že ty videa bych chtěl dělat dlouhý... Vlastně nevím, jak bych je chtěl dělat dlouhý, prostě... Jak to vyjde, tak to vyjde. Většinou bych chtěl třeba udělat nějakou kapitolku, nebo nějaký quest. Jo, když to bude třeba jeden quest, když to bude nějaký delší, nebo... Dva, tři, čtyři questy, když to bude něco rychlejšího. Tady třeba nádherně to vychází tak, že... Tam je něco napsaný, jo. Welcome to Emerald Island. Tady to třeba nádherně vychází, takže jsem vlastně udělal tady ten scavenge hunt. Ještě tady opustíme. Congratulations, my friend. Takže tady můžeme vidět náš hrad Harmondale, který jsme právě vyhráli. Tady se otočíme, vidíme vesničku. No a tady bych to teda utnul, protože natáčím už dlouho. Mějte se všichni fajn, mějte se pěkně, bavte se. Pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like. Pokud se vám nelíbilo, tak mi napište do komentářů, co se na tom nelíbilo. Já s tím zkusím něco udělat, pokud to bude rozumný komentář. Pokud máte jakékoliv nápady, návrhy, připomínky, co bych mohl zlepšit, co bych mohl třeba dál točit, pokud se mi to bude líbit, určitě to točit budu. Všechno mi napište do komentářů, dávejte lajky, dávejte si odběry a nazdar.